Možná jsou chvíle, kdy málo věřím, život se stává zátěží. Ten pocit, který mám, vina a hřích, v mé mysli bývá, ale srdce ví. Mé srdce zná lásku tvou, již očistil z můj hřích a vím, ty mi dáváš svůj život věčný. Mé tělo zmáhá hříchu stín, já však pevně stojím. Vždyť můj Ježíš je Pán. Ďábel mi šeptá radu zhoubnou, tvůj Bůh je lhář, nechá tě zahynout. Já víc se neptám, mám Bibli svatou, on za můj hřích prolil krev drahou. Mé srdce zná lásku tvou, již očistil z můj hřích a vím, ty mi dáváš svůj život věčný. Mé tělo zmáhá hříchu stín, já však pevně stojím dál, vždyť můj je Bouře zlá se valí na nás, ale Bůh náš a Pán vezme nás do těch krás. Mé srdce zná lásku tvou, již očistil z můj hřích a vím, ty mi dáváš svůj život věčný. Mé tělo zmáhá hříchu stín, já však pevně stojím dál, vždyť můj je Pán. Vždyť můj Ježíš je Pán. Ještě jednou vám chci popřát krásnou sobotu, Boží požehnání. A také chci poděkovat za tu nádhernou píseň, za ty slova, které tam zazněly a které nás mohly oslovit. Dneska, a nejenom dneska, protože už o tom přemýšlím delší čas, ale znovu mě oslovila záležitost biblické postavy Joba, ten jeho problém, nebo jeho problém, ono to nebyl jeho problém, jeho se ten problém dotýkal, vidíte.
A tak to jsou ty naše pochybnosti. Proč se něco děje, proč je to tak, proč jsou ty záležitosti. Ale dřív, než se tím budeme zabývat, já možná, aby děti nemuseli čekat na ten příběh, tak já jeden řeknu na začátku. Děti, máte trpělivost? A to se týká možná i nás dospělých. Máte trpělivost? Ne? Já se tomu stále učím. A taky moc ji nemám. Jo, ale myslím si, nebo jsem přesvědčen, že už to je malinko lepší s tou mou trpělivostí. Že v minulosti to bylo horší, že jsem byl velice, velice netrpělivý. Víte, jako malý kluk, nevím, kolik jsem mohl mít, ale ještě jsem mnohým věcem nerozuměl a my jsme tím, že jsme bydleli na vesnici, tak také jsme měli slepice a občas se stávalo, že některá ta slepice začala se dívat, chovat divně z mého pohledu. No prostě tatínek ji nasadil na vajíčka. Víte, a teď mě tatínek říká, 3 týdny bude, než budou malá kuřátka. Teď už uběhly 3 týdny, někdy se to kuřátko vyhlilo za 20 dní, někdy byl 23. den a nic. A já jsem jednou, protože jsem chodíval kontrolovat vždycky, jak ta vajíčka vypadají, a tak jsem tu kvočnu nadzvedl, občas jsem do ruky dostal nějaký klovanec, protože ona byla nespokojená, že tam něco dělám. A já jsem viděl, že jedno vajíčko bylo prasklé. Šel jsem tam za nějakou dobu a znovu bylo prasklé. Ale nic moc nepostupovalo. A tak jsem chtěl tomu kuřátku trošičku pomoci. A tak jsem to trošku víc naťukl, oloupal, protrhl tu blánku, která tam byla. No a to bylo to nejhorší, co se mohl udělat. To kuřátko to nepřežilo. Protože ono potřebuje i k tomu, aby vyšlo z toho vajíčka nějaký čas. Už jsem to víckrát nikdy neudělal. Pochopil jsem, že kvůli mé netrpělivosti zahynulo nádherné žluté kuřátko, které mohlo běhat po dvoře, vyrůst a snášet vajíčka. Všechno chce svůj čas. Vždycky všechno chce mít ten pravý čas a my, abychom byli trpěliví. A možná se právě taky ptáme, proč se některé věci dějí a jak se vůbec Pán Bůh může na to dívat, proč to dopustí. Už jste si někdy položili tu otázku? Kolikrát jsem jel z nějaké schůzky a rozmlouval jsem s Pánem Bohem a říkám, Pane Bože, jak jsi to mohl dopustit? Jak se můžeš vůbec na to dívat, že to takhle je? Víte, jednou jsem byl tak špatný z určitých věcí. Jel jsem cestou a ta cesta v souvislosti s tím se mi ještě malinko zhoršoval zrak tehdy a já jsem jel. Neměl jsem ten odborný dohled, manželka se mnou nejela, byla tehdy doma. A tam byla cesta, která šla taková zatáčka, zatáčka, takové esíčko. Šoféři tomu říkají esíčko. A jel jsem, přede mnou jelo auto, já jsem ho chtěl předjet, a tak jsem malinko zrychlil, bylo tam 90 a já jsem možná jel 60, ze 60 jsem zrychlil na nějakých 70, 80, zařadil se a aniž jsem si to uvědomil, najížděl jsem
do té první pravotočivé zatáčky. A když jsem najel, možná už to nebylo 80, možná to bylo 70, tak to auto, měl jsem kombika Octavii, už nejelo normálně plynule, ale bylo tam trošičku štěrku, ten asfalt. A já jsem tak krásně nejel takhle, ale mě to v té zatáčce začalo brát a ty 4 kola tak nějak poskakovaly a mě to bralo do té příkopy, která byla asi tak 2 metry hluboká. A tam to nebyla příkopa, tam spíš byl sráz, 2metrový, taková mez a pod tím bylo pole, tráva. A tak jsem věděl, že se převrátím, tak jsem jenom vyrovnal volant. Ne, že bych byl tak dobrý šofér, ale vnímám, že to byl Pán Bůh, který dával tu moudrost, co s těma rukama dělat, že to bylo nějak tak automatické, ne, že já bych něco začal o své vůli promýšlet a dělat. A tak jsem tak ze šikma sjel dolů, zůstal jsem stát, zasadil jsem jedničku a pokračoval jsem dál. Po tom poli jsem jel, po té trávě. Bylo to docela tvrdé, takže jsem pokračoval, jel a ten šofér, kterého jsem předtím předjel, tak zpomalil a já jsem chtěl zpátky, kde byl ten mez, ten sráz byl menší, asi půlmetrový, jsem chtěl vyjet zpátky. Já jsem potřeboval, aby on odjel, abych mohl plynule vyjet, abych se nikde nezastavil a nezůstal tam klouzat. Ale on ne, on prostě zpomalil a jel asi ten tu hlavu do boku, koukal na mě a stále pokračoval. No tak se nedalo nic dělat, vyjel jsem znovu ze šikma nahoru, jel jsem v protisměru, vproti nic nejelo, znovu jsem ho jakoby předjel, jel jsem kus dál a když jsem dojel do Frenštátu, to bylo na cestě z Kopřivnice do Frenštátu, tak jsem na první benzinové pumpě, která tam byla, tak jsem odbočil. A tam jsem asi možná 15 minut seděl a teprve se mě klepaly ruce. A děkoval jsem Pánu Bohu, že se nic nestalo. To byl důsledek jednoho přemýšlení. Toho, kdy jsem si říkal proč. Proč se dějí některé věci. Možná nezažili jste to takhle, ale jste prožívali nebo si kladete tu otázku, proč Pán Bůh dopouští určité věci. Proč ten mladý člověk zemřel? Proč zrovna ta Johanka je takhle postižená? Proč Job prožíval to, co prožíval? Proč my prožíváme některé věci? Pán Ježíš, když chodil, pak v jeden moment za ním přišli učedníci Jana Křtitele. Když si otevřete Evangelium Matoušovo, 11. kapitolu, tam od 2. verše můžeme číst. Jan uslyšel ve vězení o činech Kristových, poslal k němu vzkaz po svých učednících. Jsi ten, který má přijít, nebo máme čekat jiného? A jsi ten, který má přijít, nebo máme čekat jiného? Jan se dostává do vězení. Jan Křtitel byl ten, který zvěstoval a připravoval cestu podle proroka Izajáše Pánu Ježíši. Jan byl ten, který ho ponořil do vody. Jan rozpoznal, kdy Duch Svatý sestupuje na Pána Ježíše. Rozeznal to z učedníky. Jan vždycky chtěl ty správné věci. Možná bychom řekli, loboval, bojoval za Boží pravdu, za to, co je správné. Proč se dostal do vězení? No král Herodes, protože najednou zjistil, že jeho švagrová je hezčí, nebo možná je k němu příjemnější, milejší, tak se rozvedl a vzal si svou švagrovou. Dá se říci, že svým způsobem to, co přivodilo Janovu smrt pak, je, že se zakoukal i do své neteře.
protože jí chtěl splnit to její přání. A vyslovil, jakékoliv přání vyslovíš, já ti ho splním. Ale Jan jako správný člověk, který měl úkol v Izraeli, tak vlastně si dovolil jít za Heroda a říct mu, králi, neděláš správně. To, co děláš, je hřích. Jemu to svým způsobem bylo jedno, protože on nebyl ani stoprocentní žid. Spíš to byl člověk, který byl bokem, ale vládl. Ján si dovolil říci správné věci. Byl Božím služebníkem? Byl. Dělal to, co chtěl Pán Bůh? Dělal, jednal tak. A najednou se za to své přesvědčení, za tu svou opravdovost, za ten svůj postoj vůči Pánu Bohu, vůči tomu, co je správné, dostává do vězení. Co myslíte, co ho nejvíc v tom vězení trápilo? Když vlastně posílá ty učedníky ke Kristu, k Ježíši. Nad čím přemýšlí? Je to, že se ocitl v té situaci? Mně z toho vyplývá, že to není to, co ho nejvíc trápí. Je to, že může očekávat to nejhorší? Asi by nebylo správné říci, že byl tak statečný, že se vůbec nebál to, co ho čeká. Každý člověk má svým způsobem strach, bojí se. Tu obavu měl nejspíš i Jan v tom vězení. Co s ním bude dál? Ta otázka, ten otazník, a co bude dál, tam nejspíš byla. A co se stane? Ale to, co ho trápilo ještě víc, byla otázka jeho víry. On byl přece ten, který hovořil o Kristu. On byl ten, který na poušti volal a vyzýval lidi k pokání. On byl ten, který řekl, hle, beránek Boží, který snímá hřích světa a ukazuje na Ježíše Krista. Ale možná právě to, že se dostal do určité situace, že tady vzniká ta otázka, tak já jsem Boží služebník, můžeme říct si Boží prorok, a Pán Bůh mě v tom nechá? A Pán Bůh mě nechá ve štychu? Nechá mě na holičkách? Možná to bylo něco, co toho Jana takhle vedlo k takovému přemýšlení. Ale možná to byla ta otázka, kdy si říká, dělal jsem to správně? Šel jsem správným směrem? Hovořil jsem o správném člověku? Je to skutečně ten Mesiáš, kterého jsme očekávali? A tak posílá ty své dva učedníky, protože on v tomhle tom potřebuje ujistit. A on neposílá a neříká, jsi-li Mesiáš, proč mě nezachráníš? Jsi-li Boží syn, proč tady jsem ve vězení? Tohle není jeho poselství. Jeho poselství pro Ježíše je, a on se ptá, jsi ten, který má přijít? Jsi opravdu ten předpovězený Mesiáš? Anebo máme očekávat ještě někoho jiného? To je to, na co Jan čeká odpověď. To je otázka, která ho trápí. Jestliže je to Mesiáš, pak to dostane ten běh dějin a i Janův život nějaký spát. Jaký on neví. Když tuhle otázku dostává pán Ježíš, pak hovoří těm učedníkům a říká, a pokračujeme ve 4. verši, jděte, zvěstujte Janovi, co slyšíte a vidíte.
Slepí vidí, chromí chodí, malomocní jsou očišťováni, hluší slyší, mrtví vstávají, chudým se zvěstuje evangelium. Ježíš odesílá zprávu pro Jana. Řekněte Janovi, co jste všechno viděli, co se děje, o čem se vypráví, co všechno vlastně dělám, co konám, že to může posoudit. Může to porovnat, protože Jan velice dobře znal Izajášovo proroctví. Vlastně, když bychom četli 12. kapitolu Matoušova evangelia, tak tam od 18. verše můžeme číst slova, možná bychom mohli přečíst i ten 17. Aby se splnilo, co je řečeno ústy proroka Izajáše. Matouš 12. kapitola, 17. verš. Aby se splnilo, co je řečeno ústy proroka Izajáše. A co Izajáš říkal? Hle, služebník můj, kterého jsem vyvolil, milovaný můj, kterého si oblíbile duše má. Vložím na něho svého ducha a vyhlásí soud národů. Nebude se přijít ani rozkřikovat na ulicích, nikdo neuslyší jeho hlas. Nalomenou třtinu nedolomí a doutnající knot neuhasí, až dovede právo k vítězství. A poslední věta. A v jeho jménu bude naděje národů. Jan znal tahle slova, to, co napsal prorok Izajáš, to, co on tehdy hlásal, nějakých 700 let před touhle situací. Jana trápí myšlenka, jsi ten, který má přijít? Jsi ten očekávaný mesiáš? Nebo máme čekat někoho jiného? Odpověď? Jene, slyš, co všechno se děje. Jene, slyš, co všechno se odehrává. Poslouchej, slepí vidí, chromí chodí, malomocní jsou uzdravováni, očišťováni, ti, co neslyšeli, slyší, ti, kteří zemřeli, byli vzkříšeni, Lazar, víte. A chudým se zvěstuje evangelium. Těm, kteří jsou chudí, jak to vlastně říká pán Ježíš, když hovoří o blahoslavenství, chudí na majetek, jak to tam říká? Chudým duchem. To nejsou ti, kteří by nebyli při smyslech, ale ti, kteří nemají to plné svědectví Božího slova. Ti, kteří to ještě neměli. Těm pán Ježíš zvěstuje to pravé poselství evangelia záchrany. Jan dostává tuhleto odpověď. Zachrání ho tahle odpověď z vězení? Nezachrání. Co mu to dává? Proč když kamarádi od Joba a jeho manželka vedou určitým směrem Joba, vedou ho od Pána Boha, dokonce jeho žena říká, tak zlořeč Bohu a zemři, proč se Job stále drží toho Pána Boha? Pro Jana je to, tahle ta slova jsou utvrzením, že on není ten, kdo by musel přestat mít naději. Naději toho, že toho, kterého on hlásal, že ten přišel a dokončí to, o čem bylo mluveno. Možná všemu nerozuměl. Víte, asi všemu nerozumíme to, co se děje v našem životě. Proč se odehrávají v našich rodinách různé problémy, těžkosti? Proč se odehrávají různé záležitosti, které nás trápí? Ale můžeme mít naději. Naději, že Pán Ježíš Kristus je s námi a že nás vede.
naději toho, že on je skutečně ten, který přišel a zachránil člověka. Možná hledáme odpověď na tu otázku, proč. Proč tomu tak je, proč prožíváme různé ty těžkosti, problémy, ty boje, které jsou, záležitosti, které možná buď to zmenšují, nebo nám berou tu naši víru, anebo ji také můžou posilnit. Já jsem vyprávěl ten příběh o tom kuřátku. To kuře, aby bylo schopno fungovat, ono musí samo brát tu sílu a proklovat tu skořápku. Jeden muž sledoval kuklu, ve které, říkám to správně, kuklu, ve které byl motýl, a když ji sledoval hodiny, najednou uviděl, že v ní je malinkatý otvor. Ten otvor se nezvětšoval, byl malý, ale ten motýl se stále chtěl dostat přes ten otvor. Ale nemohl. A tak vzal nůžky, malinko ten otvor nastříhl a ten motýl se dostal ven. Tak křídílka měl pokrčená, byl takový nějaký zcvrklý. A on si říkal, super, už je venku. A teď pozoroval dál, zase hodiny, a čekal, kdy ten motýl nabere sílu a začne mávat těmi křídly a létat. Ten motýl nikdy nevzlétl. Zůstal takový, jaký je. Víte, ta malinkatá dírka v té kukle je proto, aby ten motýl, když se protlačuje přes ní, a nerozumím tomu úplně a plně, ale zkusím to vysvětlit tak, jak to popisujou. Že on, když vylézá z té kukly tím malinkatým otvorem, tak ty tekutiny, které má v těle, vlastně když prolézá, tak se musí malinko to tělíčko smrštit a ty tekutiny se natlačí do křídel. A on tím zesílí a když vyleze, tak ty jeho křídílka jsou schopná, když oschne, mávat a létat. A to, že ten muž mu pomohl, tak jako já tomu kuřátku, tak mu vůbec neprospěl. Jenom mu ublížil. Víte, mnohdy musíme prožívat různé věci, aby nás Pán Bůh posílil. Možná svým způsobem, promiňte mě ten výraz, ale on je asi pravdivý. I tímhletím způsobem probíhá určité tříbení, kdy lidé jakoby se vzdálí, odpadnou od Pána Boha, protože proč to ten Bůh dopustil? Ale my žijeme ve světě plném hříchu. A Pán Bůh nám dává sílu, abychom prošli i tím úsekem, který zrovna není lehký. Pán Ježíš Kristus, když hovoří a posílá zprávu Janovi, říká, slepí vidí. Prohlédli všichni slepí v Izraeli? Teď nemyslím duchovně, ale tělesně, které uzdravil. Nebyli všichni. Byli všichni chromí uzdraveni? Nebyli. Byli uzdraveni všichni malomocní? Nebyli. Prostě ten hřích tady je, ale Pán Ježíš chce ukázat, že on má tu moc a že jednou udělá se vším tím hříchem a důsledky hříchu konec. Že on má moc uzdravovat, že on má moc křísit, že on má moc měnit život těch lidí. Možná znáte ten pojem Lurdy, kdy lidé chodí na toto místo, které má nějaký význam pro mnohé věřící, že tam je voda, která uzdravuje, a chodí tam, modlí se. A tak jeden člověk, který v druhé světové válce ztratil nohu, tak šel také, byl nějak věřící a šel právě do Lourdes,
k tomu pramení, aby se tam modlil. A když tak putoval o těch berlích, o té jedné noze, tak najednou slyší posměvačné hlasy, když ti, kteří jdou kolem něho, předchází ho a říkají, a co tenhle? On si myslí, že když tam dojde, že mu doroste ta noha? On se zastavil, zavolá na ně a říká, víte, já vím, že mi ta noha nedoroste, ale já jdu a chci prosit Pána Boha, aby mě dal sílu žít i s tou jednou nohou. A to je ten rozdíl. My můžeme prožívat problémy, těžkosti. Ty těžkosti nás pouze a jedině posilují. Posilují, abychom mohli obstát v různých situacích. A je to také proto, abychom prosili Pána Boha, aby nás posiloval právě v těchto záležitostech. Teď asi velice dobře známe verše, které jsou zapsány ve zjevení Jana. To je poselství pro nás, poselství pro církev laodicejskou. Jak to tam říká? Myslíš si, že jsi bohatý, ale ty jsi ubohý, bídný. A pak to jde rada, radím ti, abys u mě nakoupil zlata ohněm přečištěného a tak dál, abys bohatil. Je to opravdové zlato? A nebo to jsou zkušenosti, které musíme prožít? Nebo jsou to ty zkoušky takzvaně v ohni, kdy prožíváme různé problémy? Ano, my můžeme buď to zmalomyslnět a odejít od Pána Boha, anebo také říct si, Pane Bože, ano, já to prožívám, ale spoléhám, že ty mě tím úsekem mého života provedeš. A že to budeš ty, kdo mě vlastně posilníš. A to jsou zkušenosti k nezaplacení. Kdo z nás, kdo neprožil to, co třeba prožil tady bratr Jarek, před lety se svou nemocí, kdo můžeme pochopit, kdo jsme to neprožili? A zase někdo jiný prožívá něco jiného. Nemůžeme, ale jedno vím stoprocentně. To, co jsem prožil, nebo když hovořím s lidma, kteří něco prožili, tak říkají, mě to ale posílilo. Pán Bůh mě neopustil. Pán Bůh mi dal sílu, abych to přežil. A znovu jenom vzpomínám na jednu sestru, když jsme tam přišli a ona byla na smrtelné posteli a já jsem přemýšlel, jak ji mám povzbudit, když ona nemohla dýchat, rakovina plic, kyslík na ústech. A tak jsem si říkal, tak jak já tu ženu povzbudím? A my jsme tam s manželkou přišli a ona říká, děcka, vy jste se přišli na mě podívat, ona už měla téměř 80 let. A říká, víte, držte se Pána Boha, to stojí za to. Těžce dýchala. Každé slovo, které zaznělo, trvalo velice dlouho, než ho vyslovila. Protože s těžkým dechem. Ale ona povzbuzovala nás. A říká, víte, já už se těším. Teď usnu, ale Pán Ježíš, až přijde, tak mě vzbudí. Jan prožíval těžké chvíle ve vězení. To nejtěžší, když šel vlastně na tu popravu, ho teprve čekalo. Ano, měl pochybnosti, když se ptá, jsi ten, který měl přijít? Potřebuje ujištění, že Ježíš Kristus, ten Mesiáš, že to je skutečně on. A když se mu ho dostává, dál už není jako nic psáno o Janovi, ale jakoby nabral ten klid a pokoj. A tak můžeme prožívat různé těžkosti, problémy, ale prosím vás, uvědomme si jednu věc, že
Pán Ježíš Kristus v našem životě nám přináší klid a pokoj. A Pán Ježíš dává skutečný klid a pokoj i v těch těžkých chvílích a situacích. Akorát se ho pevně držme a nepustme, protože když se pustíme, pak nás jenom ty pochybnosti budou smílat dál a semelou nás. Ale když se ho budeme držet, tak jak se ho držel Jan nebo další apoštolové, teď jsem myslel Jan Křtitel, ne apoštol Jan, ale i apoštol Jan na ostrově Patmos a tak dál. Ta cesta s Pánem Ježíšem Kristem stojí za to. Nemáme odpověď na všechno, ale to nevadí. Bůh posiluje. Amen.